Wow, takže čus, já vás vítám u dalšího videa a tady to video bude zase po dlouhé době free ass, takovej zase ten dobrý speciální, zase jsem si ho trošku upravil. To, že jsem tady bez trika, tak na to vůbec nekoukejte, to, že mám tady zapíchlou mikrofon, bolí to jak hovado, ano, ale já jsem líne se jít oblíknout, to bolí, jo. Ale doufám, že bude aspoň dobrý zvuk. A jinak to osvětlení je taky takový divný, protože teďka nemám ten LED panel, takže mi tady svítí lustr, nějaká lampa tady stojící. A vypadá to celkem pofidérně, ale to je jedno. Já si vemu misky, jdeme míchat, víte o co go, pokud nevíte, tak se podívejte na minulý FreeAsk. Tím, že kliknete tady na políčko, to se dostanete na minulý FreeAsk, kde to vysvětluju a jdeme na to, bitches! Samozřejmě, že to by nebyl FreeAsk, kdybych se tady nenapil mýho oblíbeného Serafu. Takže mám tady zase opět misky, v každý mám 11 papírků. Jsou tam dokonce i úkoly, vyberu tak třeba pět párů, zbytek si nechám na příště. Pište otázky a úkoly teda na můj ask, tady máte website, jinak v popisku máte taky website, takže tam pište i klidně ty úkoly, já třeba budu dělat i úkoly, pokud se mu budou líbit a jdeme na to. Takže mám tady první dvojici a je to tady. Otázka, zabil jsi někoho? Odpověď, pokud Zema nezavře pusinku, tak ano. OK, tedy to neměla být ta odpověď na tu určitou otázku. Celkem se to rozchodovalo. Schodovalo se to jakože fakt hodně. Hele kámo, zabil jsi někoho? Pokud ten Zema nezavře pusinku, tak ano. Jinak správná odpověď na tu otázku. Ano, jednou jsem zabil někoho. Je mi to dost líto. Bylo fakt krutý na ně koukat, jak mu ty nožky opadávají. Po sedmý nožce už jsem to nevydržel a šel jsem domů. Fakt, promiň pavoučku. Smoke weed every day. OK, máme tady další otázku a otázka je, děláš nějaký sport a odpověď, začal bych si je mačkat a zkusil bych s nimi rozbíjet věci. Fakt, Deladžik. Nice. Odpověď správná na tady tu otázku je, že ne, žádný sport nedělám, není na to vůbec čas, mám natáčení školu, přítelkyni, ano, teďka to víte, mám přítelkyni. A k tomu ještě teďka rozvíjím jeden biznis, kterým si budu doufám vydělávat a tak no. Máme tady třetí pár a první otázka je, co by si dělal, kdyby ses ráno probudil a zjistil, že máš prsa? Odpověď? Natočil bych další FreeAsk. OK, takže tady to nebylo taky schoda, jakože těch dvou odpovědí, jakože to natočit bych další FreeAsk, mělo být úplně na nic jinýho. Ale fakt zase se to tady shodovalo úplně, jako co by dělal, by se ti narodil s kozama. Ale natočil bych další FreeAsk, jako normální den. Beps. Jo, to tahá. Takže správná odpověď na to, co bych dělal, kdybych se ráno probudil s kozama, tak by to bylo asi to, že bych si je mačkal a pak bych si má zkoušel rozbít nějaký věci. Takže to už tady tu odpověď už jsme tady měli. Nice. Takže mám tady další pár a otázka zní. Nejkrásnější zpráva, čo ti kedy to napísal? Odpověď? Pornohercem. Už jsem trénoval s Ančou, ale praskla. Sakra, je to venku. Do prdele. OK, takže to byl lacený vtip. Ale zase se to neschodovalo, teda jakože schodovalo, jakože... Hele, co ti kdo nejkrásnější napsal? No, budu pornohercem, už jsem zkoušel jakože trénoval s Ančou, ale ona praskla. To je dobrá zpráva, jdem na další papírek. Jinak správná odpověď byla... Já nevím už. Máme tady další pár a otázka zní... Čím chceš jednou být? Odpověď? Kubo? Dostala jsem to. Nejsem těhotná. Woo! Cože? Hele, čím chceš jednou být? Kubo, dostala jsem to. Nejsem těhotná. Cože? OK, teď tady to zase tak jakože moc neto, neschodovalo. Bylo to vtipný, myslíte, že to bylo vtipný? Napište mi to do komentářů a ne, nekopíruj Daniel z TV Twix. Libový to je. Pringles nemám. To je jedno. Správná odpověď bylo, že jednou bych chtěl být například nějakým režisérem nebo kameramanem nebo něco takového ohledně videa. Klidně ve zprávách, klidně bych dělal kameramana ve zprávách, režiséra, třeba nějakého
něčeho. Klidně bych měl mu nějaký svůj pořad nebo něco takového, prostě co se točí okolo ohledně videí, protože teďka chodím na multimediální školu, baví mě to. A doufám, že se tím jednou teda budu živit, třeba se budu jednou živit YouTubem. Kdo ví, I don't know, bitches. Takže tady to bylo všechno pro tento video, pokud se vám tady ten typ videa líbil, napište mi to dolů do komentářů, určitě se podívejte na tady tu stránku a v popisku máte taky tu stránku a dejte mi nějaké otázky nebo úkoly, které bych měl udělat příště freejásku. Záleží na vás, podle toho, jaký tam budou otázky a úkoly, tak podle toho bude co nejdřív další freejásk, jo? Nice. Vždycky ty otázky třeba vyberu jakože většinu otázek a pak nějaký úkoly, jen tak třeba dva, jakože kdyby náhodou se trefil, tak ať je trošku obživený. Jinak tady to je všechno pro tento video, doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, dejte like, určitě ho sdílejte. Pokud vám přišla nějaká schoda vtipná, tak mi to napište do komentářů a třeba ta nejvtipnější schoda bude nejvtipnější. Já se teda s vámi loučím, napište do komentářů, jestli se vám líbilo video, jestli se vám nelíbilo, dejte like, odebírejte můj kanál, sdílejte, já s vámi loučím už po třetí nebo po čtvrtý a peace s váma lidi. Wow.